tomto amfiteátru zatím jen na plakátu, ale brzy naživo vystoupí jeden z nejlepších českých zpěváků Vojta Dyk. Koncert, který se v Rožnově pod Radhoštěm chystá na sobotu 13. června, má být jednou z událostí letošní kulturní sezony. Je to show úplně úžasných 20 asi chlapíků B-side bandu, kteří prostě tam nejsou jakoby nějací, jenom jakoby na doplnění Vojty Dyka. Vojta Dyk tomu samozřejmě vévodí, ale všichni dohromady šlapou, mají tam tři vokalistky, které to taky nádherně oživují svými zpěvy, takže je to úžasná, nádherná show, která trvá přes 2 hodiny. Podobné koncerty probíhají ve vyprodaných halách v České republice i na Slovensku a Dyk při nich kromě svého zpěvu předvádí také showmanství a umění dostat publikum do varu, podobně jako s bývalou kapelou Nightwork. Jsem ráda, že se nám to podařilo uspořádat, i když to nebylo úplně jednoduché. A jsme vlastně jedno z menších městeček, které tenhle ten koncept dělá, jinak se odehrává převážně ve větších městech Plzeň, Praha, Brno. Zazní skladby různých žánrů a připraveno je výjimečné ozvučení a světelná show. Scéna bude krásně osvětlená, budou různé světelné efekty, které prostě podařilo se nám domluvit s přízněnou firmou, která prostě tohle to pro nás udělá a jsme tomu velmi rádi. Vzhledem k tomu, že fanoušci Vojty Dyka cestují za koncerty B-side bandu i přes celou republiku, pořadatelé doporučují pořídit si vstupenky včas. Ty jsou ještě v předprodeji, ale areál amfiteátru má omezenou kapacitu. Informace o tom, kde lístky koupíte, najdete na stránkách T-klubu Kulturní agentury.